Dobré ráno, vítám vás i tuto neděli na naší online bohoslužbě. Jsem ráda, že i dnešní den můžeme společně strávit před obrazovkou. Dnes je neděle, den, kdy můžeme odpočívat, kdy můžeme přemýšlet o tom, co pro nás Bůh udělal. Sám Bůh, Stvořitel, sedmý den určil k tomu, abychom mohli ho chválit, abychom si odpočinuli. Takže vás dneska vítám a přeju vám, ať Jakubovo slovo je pro vás dnešním povzbuzením. Dobré dopoledne, milí posluchači. Dnešní nedělní zamyšlení se opět vrací k prvnímu Petrově listu z Nového zákona. Minulou neděli mluvil pastor Pavel Harabus a představil úvod tohoto listu a historické pozadí. A já dnes budu pokračovat další částí. Konkrétně částí od 1. kapitoly 22. verše do 2. kapitoly 10. verše. Vezměte si proto svoje Bible a pohodlně se posaďte. Jak už bylo řečeno minulou neděli, historickým pozadím 1. Petrova listu bylo pronásledování církve za císaře Nerona. Pokud by vás více zajímalo historické pozadí a příběhy, konkrétní příběhy, můžete se je dočíst v knize Henrika Šinkieviče Quo Vadis. Mluvím o tom z toho důvodu, že Petr v této části toho svého listu reagoval právě na historické souvislosti a pomocí tří obrazů chtěl povzbudit křesťany. O těchto třech obrazech teď budu mluvit. A zajímavé je, že všechny tři obrazy vychází z některé části nebo z konkrétních veršů židovského písma, tedy Starého zákona. Hlavními adresáty Petrova listu byly pravděpodobně křesťané židovského původu. A tak je zajímavé si všimnout této paralely, že Petr chválně volí některé pasáže ze Starého zákona, aby ukázal křesťanům důležitost židovských kořenů. Další důležitá věc ohledně těch tří obrazů je, že je spojuje jedna linka, jedna otázka nebo jeden příběh, jedna podstata. A tato podstata nebo tahle otázka se ptá, co je podstatou života nebo co je smyslem života, jakým způsobem právě v době pronásledování, které církev tehdy prožívala, jakým způsobem si můžeme zachránit život, jakým způsobem si můžeme zachovat věčný život. Prvním obrazem, který Petr představuje, je suchá tráva. Dočteme se o tom v 1. kapitole ve verších 24 a 25. Neboť každé tělo je jako tráva a všecka jeho sláva jako květ trávy. Uschne tráva a květ opadne, ale Pánovo slovo zůstává na věčnost. To je to slovo, které vám bylo zvěstováno. Tento obraz z knihy proroka Izajáše nám ukazuje kontrast dvou věcí. Na té jedné straně jsou věci pomíjivé, neboli konečné, a ten obraz to představuje jako tu trávu, která je sice zelená a roste a kvete, ale později usychá. A podobně je to i s našimi těly a s našimi životy. Náš život jednoho dne skončí. Na druhé straně toho kontrastuje potom Boží slovo, které, jak Petr říká, je věčné. A tímto obrazem Petr křesťanům připomíná, co je v životě podstatné, že i když probíhalo pronásledování, i když byli křesťané mučeni a zabíjeni, tak to podstatné nebylo tělo, podstatné nebyla církev jako fyzické místo, jako scházení, ale podstatné je Boží slovo, které k nám bylo promluveno. A tak Petr zdůrazňuje, že Boží slovo není pomíjivé ani omezené, není závislé na tom, kdo ho přináší, ale už po tisíce let nám přináší život. Každý z nás jsme na začátku našeho křesťanského života, pokud věříme v Boha, tak jsme slyšeli Boží slovo a i když jsme možná vypadali nebo jsme se možná cítili jako ta suchá tráva, tak toto Boží slovo nás obživilo a začalo v nás nový život. V nedávné době se mi znovu tragicky připomnělo, jakým způsobem je náš život křehký a jak rychle a náhle může skončit. A tak bych vás chtěl dnes dopoledne vyzvat, abyste využívali čas, který máte, abyste přemýšleli nad tím, co v životě děláte, co je důležité a co není, čemu je důležité věnovat čas a čemu naopak ne. Možná byste mohli nebo měli zavolat svým blízkým nebo někoho navštívit, o kom víte, že je sám. Každý z nás můžeme něco pro druhé udělat podle našich možností a tak vás k tomu dnes ráno vyzývám.
Druhým obrazem, o kterém se v prvním Petrově listu dočteme, je obraz mléka. Je to napsáno, nebo je o něm napsáno v 2. kapitole ve verších 2 a 3. Petr říká, jako novorozené děti mějte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, abyste jim vyrostli k záchraně, jestliže jste v skutku okusili, že Pán je dobrý. Petr zde křesťanům připomíná, že je velmi zásadní to, čím se sytíme a krmíme. Víme, že novorozené děti jsou závislé na svých matkách a že jejich hlavní a v podstatě jedinou stravou je mateřské mléko. V minulosti neexistovala žádná umělá výživa, tak jak ji známe dnes, a tak proto, pokud dítě nemohlo přijímat mléko od svojí matky, tak bylo nutné sehnat nějakou náhradní matku nebo náhradní kojnou, která by tomu dítěti dávala mléko. A tak snahou každého rodiče v té době, pokud se dostalo do té situace, bylo najít někoho, kdo bude dávat nebo dodávat mléko, které bude nefalšované a které bude výživné. V dnešní době existuje rčení jisté to, co jíte. A ukazuje to jednoduchý princip, který tu i Petr vysvětluje, a to, že čímkoliv se krmíme, čímkoliv se sytíme, tak to v nás potom bude a to bude utvářet náš život. A tak podobně, když v době dnešní pandemie, možná i ekonomické krize, čteme zprávy a neustále se díváme na internetu, co se stalo, co se kde děje, kolik lidí je nemocných nebo kolik lidí zemřelo, všechno to v nás bude vyvolávat v konečném důsledku strach. Podobně, když budeme sledovat horory, tak se potom zákonitě budeme sami bát někde v noci venku. Ale pokud se budeme sítit Božím slovem, číst ho a studovat ho, bude v nás naopak růst víra a budeme věřit, budeme vědět, že nás Bůh provede vším, co je před námi. A to je i moje druhá výzva, abychom využívali ten čas, který máme, a abychom se sítili Božím slovem, abychom se jim krmili, protože pak v nás bude přibývat a bude nám dodávat víru. Třetím obrazem, který Petr představuje v této části svého listu, tak je chrám, nebo také jiná stavba. Dočteme se o tom v 2. kapitole ve verších 4 a 5. Když přicházíte k němu, kameni živému, jenž byl od lidí zavržen, ale před Bohem je vyvolený, vzácný. I vy sami, jako živé kameny, jste budováni jako duchovní dům ve svaté kněžstvo, abyste přinášeli duchovní oběti. Příjemné Bohu skrze Ježíše Krista. Křesťanům v celé Římské říši v době toho pronásledování muselo připadat, že se celý jejich svět hroutí. Všechno, co znali, všechno, čím si byli jistí, tak se najednou začalo rozpadat. Dokonce i místa, kde se scházeli k modlitbám, byly bořeny a ničeny, tak aby po církvi nezůstala ani památka. A Petr svoje spoluvěřící ujišťuje na tomto místě, i když se dějí velké změny, i když probíhalo to pronásledování, a můžeme si to vztáhnout i na dnešní dobu, kdy tedy probíhá ta pandemie, takže i když se dějí velké změny, takže je jedna věc, jeden člověk, na kterého si můžeme spolehnout. A tím člověkem, kterého Petr představuje, tak je Ježíš Kristus, o kterém mluví jako o základním kameni, jako o tom pevném základu, na kterém můžeme stát. A tak to, co vyplývá z této části Petrova listu, je, že církev není o budovách, že církev není o místě, kde se scházíme, ale naopak je o lidech, že církev není tvořena budovami, ale tvořena lidmi, které v tom duchovním smyslu tu budovu vlastně tvoří. Prožíváme to i v dnešní době, kdy stále zůstáváme církví, ačkoliv se nemůžeme scházet na jednom místě a musíme nebo využíváme k tomu tady ty třeba online přenosy a jiné způsoby přes internet. Myšlenka, kterou tu Petr přináší a sděluje křesťanům, pro nás možná nezní tolik revolučně, ale v té době rozhodně revoluční byla. Protože běžné bylo a normální bylo, že každá víra, každé náboženství mělo svůj chrám nebo několik chrámů. Židé měli chrám v Jeruzalémě, všechna pohanská náboženství měly různé chrámy po celém tehdejším známém světě. Božstva si zobrazovali jako sochy, jako modly, kterým obětovali, před kterými se klanili, ale každé náboženství mělo vždy jedno místo nebo několik míst, které považovali za svaté, kde věřili, že se mohou setkat s Bohem. A Petr přichází s naprosto revoluční myšlenkou a revolučním
pohledem, že v křesťanství není žádný chrám, že v křesťanství není žádné svaté místo, nějaké poutní místo, ale že naopak tím chrámem v tom duchovním smyslu, kde přebývá Bůh, jsme my všichni křesťané dohromady. V tom textu se píše o tom, že my sami jsme takovými živými kameny, které dohromady tvoří tu stavbu. A pokud jste někdy stavili dům, nebo pokud jste viděli stavbu nějakého domu, tak víte, že kameny k sobě musí dohromady zapadat, aby z nich vznikla dobrá stavba, aby ta stavba byla stabilní. A tak také víme, že kameny, které můžeme najít v přírodě, nebo které vidíme, tak rozhodně nemají pravidelné tvary, možná jsou každý jinak velký. A tak nám tento text ukazuje i to, že pokud máme dohromady tvořit církev, pokud máme dohromady tvořit tu stavbu, tak je nutné, aby něco v nás, něco na nás bylo opracováno. Aby ty kameny, které mají různé tvary a velikosti, aby byly opracovány tak, aby dohromady seděly do té stavby. A to znamená, že každý opracováváme toho druhého ve vztazích, které máme kolem sebe, v našich přátelstvích. A někdy to není příjemné, někdy je to bolestné, když narážíme na sebe svými charaktery a svými povahami, ale je to věc, která je nutná v církvi, je to věc, kterou je potřeba akceptovat, a pokud dochází k tomu, že zraňujeme jeden druhého, tak je potřeba tyhle věci odpouštět a brát to tak, že je to způsob, jakým Bůh opracovává a mění i náš charakter, abychom dohromady tvořili tu správnou a stabilní stavbu. Dále se v této části textu mluví i o kněžstvu, o tom, že kromě toho, že dohromady tvoříme chrám nebo stavbu Božího chrámu, takže dohromady jsme i kněžstvo. A tahle myšlenka je stejně tak revoluční jako ta první. Zase platí, že ve všech náboženstvích starověku bývala vždy určitá vyšší kasta nebo vyšší třída lidí, což byli kněží, kteří měli přístup k božstvu toho národa. Vstupovali do chrámu, obětovali těm božstvům, a být knězem v různých národech znamenalo mít vyšší společenské postavení, než měli druzí lidé. A tak tihle lidé si mysleli, že vstupují do samotné přítomnosti toho božstva, kterému slouží. A obyčejným lidem, chudým lidem v myšlení tehdejší doby v podstatě přístup k Bohu nebyl umožněn. A jejich vstup k Bohu nebo přístup k Bohu byl pouze skrze tyto kněze formou různých modliteb a jiných obětování. A tak Petr přináší tuto revoluční myšlenku, že nejenom, že my všichni jsme chrámem, že dohromady tvoříme chrám v tom duchovním smyslu, ale jsme i všichni kněžstvem. A proto máme všichni stejný přístup k Bohu přesně na tom místě, kde jsme. Přesně v tu chvíli, v jakou se tam teď nacházíte, tak kdekoliv jste, tak můžete být v Boží přítomnosti, můžete se k němu modlit a on vás slyší bez ohledu na to, kde jste, a bez ohledu na to, co zrovna prožíváte. A tak přicházím ke třetí výzvě toho svého dnešního zamyšlení, a to je, že cokoliv prožíváš, s čímkoliv se trápíš ohledně svojí práce, ohledně svojí rodiny nebo čehokoliv, tak hned teď je ten správný okamžik, kdy můžeš k Bohu přijít a požádat ho o řešení. Chýlím se pomalu k závěru toho svého zamyšlení a mluvil jsem o třech důležitých obrazech. Mluvil jsem o tom, že Petr tyto tři obrazy předkládá proto, aby pozbudil církev, aby pozbudil věřící. A mluvil jsem také o tom, že všechny ty tři obrazy mají něco společné, dohromady tvoří určitou linku. A tak když to vezmeme od toho posledního obrazu, od toho třetího, tak jsem mluvil o tom, že dohromady tvoříme chrám, že dohromady tvoříme stavbu v duchovním smyslu. Každý z nás je kamenem a všichni jsme postaveni na tom jednom pravém kameni, což je Ježíš Kristus. A tak Petr tím chce věřícím říct, že i když prochází utrpením, i když prochází pronásledováním, a i když možná ty chrámy a místa, kde se schází k modlitbám, jsou zničeny, tak je samotné, jako církev nic nemůže zničit. Žádný císař, žádný vládce tohoto světa nemůže zničit Boží dílo, protože Boží dílo a církev je tvořená lidmi, tedy věřícími. Ten druhý obraz, o kterém jsem mluvil, tak byl obraz mléka.
A ukazuje nám na to, že je důležité, čím se cítíme. Ve chvíli, kdy se nebudeme cítit a krmit správnými věcmi, Božím slovem a dobrými věcmi, tak nebudeme moc duchovně růst, nebudeme moc sílit a nebudeme moc tvořit tu duchovní stavbu. A tak je důležité přemýšlet nad tím, co čteme, na co se díváme a co posloucháme. A ten třetí obraz, ten, o kterém jsem mluvil jako první, tak je ta suchá tráva. To, že naše životy jsou pomíjivé, ale přesto v nás je něco, co je trvalé a co je věčné. A to je Boží slovo, které k nám přistupuje a které, i kdybychom byli suchou trávou, i kdybychom na tom byli velmi špatně a prožívali nějaké těžkosti, tak nás může obživit, může do nás vstoupit a může nás obživit. Chtěl bych tedy ještě jednou připomenout ty tři výzvy, které jsem měl. První z nich byla: využijme čas, který máme, pro to, abychom mohli posloužit druhým, pro to, abychom mohli někomu pomoct a být někomu blízko. Druhá výzva byla: syťme se Božím slovem, studujme ho a čtěme ho, tak, aby nás mohlo posilovat a pozbuzovat. A třetí výzva, poslední, byla, že s Bohem se můžeme setkat kdekoliv jsme, že jsme sami kněžstvem, že nepotřebujeme žádného prostředníka, že nepotřebujeme nic, co by nám Boží blízkost přineslo, ale naopak jsme v ní stále, neustále i teď. A tak bych se chtěli teď modlit, aby se Bůh dotkl každého z vás tam, kde teď jste. Děkujeme, Bože, za dnešní den, za dnešní dopoledne, za to, že můžeme k tobě přicházet i v tenhle čas, že kdekoliv se nacházíme u nás doma nebo kdekoliv jinde, že je čas pro to, abychom byli v tvojí přítomnosti a že přesně tam, kde jsme, se můžeme s tebou setkat. Tak tě prosím o to, aby si posiloval každého z nás, abychom se cítili dobrými věcmi, aby jsme mohli studovat tvoje slovo a posilovat se jim a zároveň, abychom mohli využívat čas, který máme, abychom mohli být povzbuzením i v této době, která může být těžká. Tak tě prosím o povzbuzení a posilu každého z nás. Ježíš Kristus, on je král. Ježíš Kristus, on je král. On žije. On z mrtvých vstal. Ježíš Kristus, on je král. Ježíš Kristus, on je král. On žije. On z mrtvých vstal. Ježíš Kristus, on je král. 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 On žije. On z mrtvých vstal. Ježíš Kristus, on je král. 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 On žije. On z mrtvých vstal. Před ním se jednou pokloní celé nebe a celá zem. Vždyť všechno, co on učinil, stvořil ke chvále své. Chvále svého jména. On je král. Ježíš Kristus, on je král. On žije. On z mrtvých vstal. Ježíš Kristus, on je král. Ježíš Kristus, on je král. On žije. On z mrtvých vstal. Ježíš Kristus, on je král. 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 On žije. Oh, oh, oh.
tvých stav. Ježíš Kristus, on je král. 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 On žije. Od zmrtvých stal. Před ním se jednou pokloní celé nebe a celá zem. Vždyť všechno, co on učinil, složil ke chvále se. Před ním se jednou pokloní celé nebe a celá zem. Vždyť všechno, co on učinil, stvořil ke chvále své. Před ním se jednou pokloní celé nebe a celá zem. Vždyť všechno, co on učinil, stvořil ke chvále své. Před ním se jednou pokloní celé nebe a celá zem. Svého jména. Připomínám, co v tobě mám. Život.
muž věčně tvůj. Na výšinách či v údolí zpívám, ať to každý ví, že já jsem tvůj, jsem muž věčně tvůj. Láska z hůry přišla k nám, ta láska zachránila nás, a já jsem tvůj, jsem muž věčně tvůj. Na výšinách či v údolí zpívám, ať to každý ví, že já jsem tvůj, jsem muž věčně tvůj. Já jsem věčně tvůj, já jsem tvůj, já jsem tvůj, já jsem tvůj. Láska z hůry přišla k nám, ta láska zachránila nás, a já jsem tvůj, jsem už věčně tvůj. Na výšinách či v údolích zpívám, ať to každý ví, že já jsem tvůj, jsem už věčně tvůj. Láska z hůry přišla k nám, ta láska zachránila nás, a já jsem tvůj, jsem už věčně tvůj. Na výšinách či v údolích zpívám, ať to každý ví, že já jsem tvůj, jsem už věčně tvůj. Já jsem tvůj, já jsem tvůj, já jsem tvůj, já jsem tvůj. Den co den, věčně tvůj, já jsem. Takže jak to bylo? Suchá tráva, mléko a stavba. O těch třech věcech jsme dneska mluvili v prvním listě Petrově. A vybízím vás taky k tomu, abyste dál pokračovali ve čtení prvního lista Petrova, protože i příští neděli budeme o tom dál mluvit. A taky vás dneska vyzývám pro tento den, kdy mají svátek všechny maminky, abyste svým maminkám zavolali, popřípadě za nima zašli, mluvím i k vám děti, abyste pro ně něco třeba vyrobili. A tak vám přeji, ať i tento den, který nám připravil Bůh, může být oslavou jeho jména, ať prožijete společný čas spolu. A těšíme se na vás příští neděli.